Milý Robo, v politice má člověk velice málo přátel. Máme spojence, máme nepřátele a tyto pozice se v čase neustále mění. Právě proto jsem hrozně rád, že tě mohu pokládat za svého přítele. Přítele, se kterým se dobře známe již řadu let, a proto bych ti ze srdce chtěl popřát k tvým 60. Je mě líto, že jsme se nesetkali v Tatrách, ale těším se, že přijedeš na oslavu mých 80 do jižních Čech a tam ti svoje přátelství, které k tobě cítím, ještě jednou a důkladně zopakuji. Hodně zdraví a hodně štěstí.